Sazby za pronájem nebytových prostor zůstanou v Chebu letos zachovány na úrovni loňského roku. Radnice totiž nevyužila nabízenou možnost k jejich meziročnímu navýšení. Město má, respektive městská rada, má usnesení zastupitelstva umožněno navyšovat sazby za pronájem nebytových prostor nárůstem koeficientu inflace. Ten je pro letošní rok 1,39, to znamená zhruba 4%. Radnice postupovala stejně i v předešlých dvou letech, takže sazby za pronájem nebytových prostor zůstávají již 3 roky nezměněné. Město se tímto způsobem snaží podpořit místní drobné podnikatele a živnostníky. My máme v prioritách 3 priority a podnikání, podpora místní ekonomiky je jednou z priorit, tak jsme usoudili, že i pro letošní rok necháme sazby nájemného na té výši, které byly v minulých letech. Sazby za pronájem nebytových prostor jsou v Chebu velmi diferencované, a to jednak podle atraktivnosti lokality a rovněž podle účelu využití. Jejich současná roční výše se pohybuje od 119 po 3255 korun za metr čtvereční.